Nazdar lidi, chtěl bych poděkovat všem lidem, kteří pod mým kódem utrácejí V-Buxy a podporují mě takhle v item shopu. Moc toho vážím. Sami tam asi nebudem, jo. Když tam jde retail asi. Jako podle mě tam budou dva týmy. Jo, dva týmy tam letí. Tady ten borec. Jako ty vole. Pane bote, nechte mě být. Já bych dělal bota tady, klidně. Už tři pocity. Mám je u sebe tady. Já mám pod sebou. Tady je typek, ne? Ne, to je bot. Aha, to je bot, kámo. Doha, já jsem se prozradil kvůli němu. Tamhle je týpek. On špatně, budu psat. Tady. Jo. Tady. Yellow. Jo. Běž, jeden je low. Knock jeden a ten druhý je totálně low. Vytohle. Dobrý se. Pomoc, aby sešli, nemám matro, pomoc. Já nevím, kde je, kurňa. Kamo! Jo, už tamhle, vidím. Já myslím, že zaběhla dovnitř tam. Tady máš dvěmnička a bandáže. Dostal 70 ode mě. Aha, tady je. Ty vole, blbej bot. Já si dám metky, jo, počkej. 3 sekundy. Má do bílejch. Zabije blok, kámo. Ty vole, je low, jak hovadu, šle do toho. Jsi na ně asi, ne? Ty vole, aha, ona může nahoru. Já tam skočil. Ten. Dobrý, je mrtvá. Já jsem se taky splet s botama. Mě taky, kámo, on mě začal replaceovat ten blbej bot. To si vemu. Tady máš to. Ty vole, to je s***. On mě normálně začal replaceovat a ten člověk taky potom jako. Já jsem to viděl. A víš co, já musím ti pomoct. A co udělá? Tenhle bot, tenhle, s tím miniganem, tak on mě začne šít. Darmo jdi. A jo, fakt je docela dost. A kašlem na ně. Jo, tam zprava. Půj tam, co nejrychleji. Tady bych klidně čekal. Jo, mě nejvíc 24. Jako ty jsou zákeřní, no. Neříkám nic. To bych šel zprava asi. Jo. Nejdou, tak pojď. Dobré. WTF? Jděte do p***. Ty minigunem, nebo já vám ukážu pravej minigun. A few moments later. Tak pojďte mi. Ty vole, ty s***. Nedělej se nepřát, ale nedělej se. Ty vole, tady je. Tady mám ten minigun. Až ho vidím, tak mám laser. Já jdu taky vejš, jak ty. Nemá shieldy, tahle... Já nemůžu mluvit, vlastně. Kamo, kdo dostal tady snipe? Tady na N9Bčku skoro nikoho nemáme, takže když nevyjde zóna, tak... Jo, nechal tam. A bude brát na ven prostě. Jo, jasný, kámo, máme 4 killy, to je dost. Na 70 typek, vzal nějakou zlatou věc. Jo, můžeme ho jako jít klidně. A počkej, tady se nám, ne, tady vpravo, vidíš jo? Před náma se staví. Šel bych, ty vole, už je pozdě, já ho měl možná full outit. Jo, okej, dotaď toho. Máme zónu. A jo, tak v klidu. Má to nade mnou ten borec. Jo. Potom můžeme zkusit retakenout high ground přes pet. Nemá shieldy ta růžová. Nice, aha, jo, dobrý ty. Wallplay. 20, nemá shieldy. 20 do bílejch. Dáme jí. Mrtvá. Pacha, tady. 20, 40, 42. Pojď, pedi, škoda. Pacha, pacha, ať nám nejdu záda. Tady, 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 pojď, pojď, pojď. Pacha, tady. Držím, držím. Nemám už moc nábojů. Tady to bych pednul nahoru a zkusil bych držet high. Koukni se, jestli... Počkej. Ty vole, tady je to. Dobrým nábojem mám. Můžu tady pednout, viď? Tady můžu pednout. Můžu tu pednout. Jo, jo, nad náma nic není. Tady pednem, jo? Jdem, jdem, pednu a jdu na high, jo? Tak ne, tak ne, tak ne, tak ne, oni mají high, oni mají high. Jdu pod ně tady. Jsem pod nima, jsem pod nima. Nejdřív do zóny, nejdřív do zóny. Ta jedna mě nemá shieldy žádný. Druhá taky ne. Nahyluj se, nahyluj se. Jo, jo, healuj, healuj, já ti pak dám to. Jsou přímo nad náma. Dávám si míčka. To jsou poslední dva. No, jedna. Ne, mám je, mám je. Para ti dolů. Nažer se, olova! Má kebuce mě, plus 50. Máš dost matrov, tak železa. Já vím. Nažer se, železa! Ne. Strašná bestie s těmi neganama. Tam opřelo jednu dobu strašně moc lidí, kámo. První hra, dneska jsem se ani nerozehrál. Taková vrtačka, borci, to je prostě moje oblíbená zbraň. Perfekto. Ty vole, to je tak dobrá zbraň. Já mám z toho takovou radost, že to přidali. Martin, Martin, Martin. Pokorný člověk, já sám. To bylo omylom, já se omluvám. Pěkně, pojď, hop. Chytám. Počkej, Ečkem? Ne, Fkem. Chytej, chytáš? Chytáš? Počkej. Schválně, jestli tě ho trefím do branky jako. Tadle je branka, jo? Já jsem tam nevím. No tak počkej. Počkej, postav si bránu. Tady já. No počkej. Ah, gól! 5 minutes later. Nepojďme to loko, chalani, fakt opět zabijeme, stihli to loko, větě? Počkej, hoďme ho. On skoro umírá, kámo, on skoro umírá. On skoro umře, kámo, rychle. Doktora! Krvácí tu! Pomoc! Zabijte prosím, vás tady stíháme. Dobré, chalani, chtěl fakt už zabít, kámo. Hej, pojď sem, já zkusím hodit na tebe C4. Stoj na místě. Tyhle to nefunguje. Mám přestřelku, bude? Ne, počkej, ne. Já pak se přestřelím. Takhle s ním. Dáme ho krumpáčem, ne? Ne, to je bol. Zabijte. To je bol, no. Nepočkej, ty když budeš tancovat, je. Daj mu vín. To je bot. A když máme 25 kg, kámo, to asi nevydávají. A proč nám to dalo hru, kde jsou iba boti? Nevím, podle mě něco Epic dneska začal testovat, protože já neměl žádný boty venze předtím. Podle mě Epic Games teď něco začal testovat. Bylo by dobrý, kdyby tam začali přidávat dobrý boty, jakože, že by tě vypleskal jako bot, jako fakt dobrý, že by byl. Protože tohle i v LOLku. V LOLku jsou taky dobrý boti, který neporazíš. Fakt? Jo. What the fuck? Neporazíš ani ty? Ne. Nikdo, hej. No hej, Fakera tak, že jo. Oni naprogramovali ten movement od Fakera a co? Počkej, fakt oni od Fakera naprogramovali mu. Ne, to si dělám srandu, ale jako jsou fakt takhle dobrý. Ne, ale jakože no kappa, to nekecám, jsou tam dobrý boti, jakože fakt je nezabiješ. Martin, pojďme to lolkou, nezabiješ. Počkej, já mu chci dát nouzkou. Fakt budeš mít problém je zabít. Ok. A podle mě jako... Nice. Podle mě do Fortniteu by taky něco mohli takovýhle přidat. Pravda. No každopádně lidi, jestli vám tady to video líbilo, tak nezapomeňte hodit like, odběr se zvonečkem a loučím se s váma. Přeju vám krásný zbytek dne, čus.